Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Držení číslo 675, linky R20, dopravce České dráhy ze stanice Děčín hlavní nádraží s příjezdem v 8 hodin 12 minut bude o 15 minut opuštěn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opuštěn z důvodu výuky. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Vlak Intercity číslo 555, linky X6, dopravce České dráhy ze stanice Plzeň hlavní nádraží s příjezdem 8 hodin 17 minut bude o 10 minut opuštěn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opuštěn z důvodu technické závady na vlaku. Attention please, delay announcement. Intercity train number 555 service EX6 operated by Jessica Ndahi from Busan Kabunaldashi Hawaiian at 08:17 is delayed in 10 minutes. The delay may change. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Držení číslo 1141, linky R21, dopravce Arriva ze stanice Anval s příjezdem v 8 hodin 32 minut bude o 20 minut opuštěn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opuštěn z důvodu výuky. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Vlak Intercity číslo 516, dopravce České dráhy ze stanice Bohumín s příjezdem v 8 hodin 34 minut bude o 40 minut opuštěn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opuštěn z důvodu technické závady na vlaku. Attention please, delay announcement. The Intercity train number 516 operated by Jessica Ndahi from Berlin arriving at 08:34 is delayed by 14 minutes. The delay may change. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Spěšný vlak číslo 1504, linky R49, dopravce České dráhy ze stanice Votice s příjezdem v 8 hodin 38 minut bude o 25 minut opuštěn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opuštěn z důvodu